Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a jdeme na třetí minidílek z takové série LGBT práv u sekt nebo nových náboženských hnutí. Konkrétně teda spíš takových sekt, které opravdu jsou sekty a nejenom nový náboženský hnutí. No a jdeme na 12 kmenů, o kterých už jsem mluvil často. Tenhle ten případ, to co teda, jaký názory má 12 kmenů na LGBT lidi nebo na homosexualitu, to je vlastně v klasickém rozmezí toho, co kážou konzervativní křesťané, tudíž to není zase až tak jakože mega divnější, než co dělají jiní lidé, nebo než co... No, je to hodně méně divný, než co dělají běžně teda lidé v 12 kmenech v této sektě. A ten názor je velice jednoduchý, oni se řídí samozřejmě starozákonními praktikami a ve svém manuálu, který jsem teda zveřejnil, a což teda jsem dostal hrozný hejt od učitelů, tak v tom manuálu si můžete přímo podívat. Tam myslím si, že v druhém dílu jsou zvlášť specifikace, které se týkají homosexuality, o tom, že teda jakýkoliv člen komunity se zjistí, že je homosexuál, tak musí zemřít. A jeho rodiče musí nahlásit, jinak oni také musí zemřít. A kdokoliv, kdo to kryl, musí také zemřít. Já když jsem to poprvé četl, tak jsem byl dost šokovaný. Jo. Říkal jsem si, tyjo, to by se přece muselo dopátrat, kdyby umírali. No ale pak jsem jakoby to zkoumal dál, to bylo ještě i ty první týdny a já teda z toho, co jsem pochopil, tak se zdá, že v tom manuálu, když mluví o smrti, teda aspoň oni to tak tvrdí, tak tím nemyslí reálný zabití, ale myslí tím vyloučení z komunity, protože to je vlastně smrt. Tudíž by to znamenalo, že ve skutečnosti, když se zjistí, že někdo je LGBT, tak jako okamžitě vyrazí z té komunity. A vykopnou ho a prostě... jako má smůlu. Což teda vlastně opět není úplně nejhorší rozsudek, co se může dít. Jo. Jinak ale názory samozřejmě pana Sprixera homosexuality jsou úplně ty nejhorší, co si umíte představit. LGBT věci jsou také jedním z důvodů, proč oni vůbec nechtějí děti pouštět ven nebo do školy kvůli sexuální výchově. A vlastně jako částečně, nechci říct, že to je pochopitelný, ale je to prostě v tom okruhu tradičního konzervativního křesťanského myšlení. Je to ale takový jako zvláštní. Hlavně opět v tom kontextu, ale to je stejný jako jinde, jo, opět. Tohle je takový typický příklad využití 12 kmenů. Tohle video nebude zas tak hrozně vlastně kritický proti nim v vozovkách, protože ono je to dost podobný jako třeba v některých křesťanských jiných církvích, kde taky homosexualita je třeba někdy vnímána velice negativně, ještě v některých těch církvích, ale... třeba to, že se tam objeví pedofil, tak to vlastně není tak silně řešeno. A zvlášť pokud ten pedofil zneužívá malý holčičky, tak to je jako vždycky podle nich lepší než malý chlapečky. A proč to říkám? No, říkám to proto, že právě 12 kmenů taky mělo dost nechválně prosulých jako případů, kde teda byly nalezeni a i při tím hledání teda pedofilové. A je strašně zajímavý, jak fungují tyhle ty zákonitosti, že... No vlastně ten systém 12 kmenů je velice otevřený k tomu, aby se tam pedofilie mohla velice snadno rozvinout a aby nebyla odhalena, aby se vlastně jako s tím nic nedělalo. A bylo jasný, že ti lidé... Takhle. Já se pokusím teďka hrát fakt úplně zlovolného božího advokáta a stát na straně v vozovkách kmenů a říct, jak to oni vidí. Ono to totiž může vycházet z něčeho podobného, jako je případ drogových dealerů. Že někdo zjistí, hele, tady nějaký trestně stíhaný drogový dealer tam. Jo? Ano. Stejně tak nějaký pedofil, který je hledaný. OK. Jsou to tam vážení vůdcové. No jo, jenomže oni to zároveň ty kmeny, jakoby oni to neberou proto, že by tam chtěli skrývat zločince, to že jo vůbec. Oni to třeba berou tak, že ti lidé, že jo, někdo prostě byl drogový dealer a teď najednou si řekne, jo, já s tím přestanu, vstoupím, změním život, jo, a vstoupí do té sekty. A to se samozřejmě může stát i ve chvíli, kdy je na útěku ten člověk. Takže nic zvláštního. Tady je spíš problém, že kmeny by si trošku měli jako uvědomit, no, všechny sekty, že jo. Pokud oni si tam nechají vpustit takovýhle lidi, ano, vy můžete těm lidem odpustit, ale jestli je to člověk, který je na útěku kvůli pedofilii a chce teda jako dostat odpuštění, tak úplně není nejlepší si ho pouštět do komunity, jo. No, to se tam prostě bohužel děje. Protože základní požadavky jsou pro všechny stejný a nezkoumají, jako jestli předtím jste měli nějakou pedofilii nebo ne. Teďka se jmenujete, prostě nevím, Šimon a jedete. Jo? A už tady máte, bijete děti správně, tak tady máte vlastní děti, další. Nikdo nezkoumá pedofilii. K čemu? A to nás opět vrací trošku i k tomu případu, že 12 kmenů teda vychází z ježíšovského hnutí, který teda kromě jiného inspirovalo i tu neslavnou rodinu, kde taky teda docházelo k pedofilii. Opět, homosexualita tam samozřejmě byla jako velice silně postihovaná. A to mi přijde na tom úplně to nejzábavnější, jak jsou ti lidé neskuteční pokrytci. Neskuteční pokrytci vždycky ve všech ohledech, no. No tak jo, tak to byl jenom takový malinký výlet do další sektičky a jejího pohledu na LGBT lidi. Já jsem původně chtěl tady číst některý Sprixovo citáty, jo, ale pak jsem si říkal, nebudu vám s tím vůbec kazit náladu. Můžete si je ostatně zjistit na disku, který jsem o tom zveřejnil. No tak jo. Doufám, že se vám tuhle ty minividejka taky líbily. Těším se na vás zase příště. Určitě si zasponzorujte nějaký video, pokud chcete podle svého výběru, a těším se na vás zase jindy.